Přátelé, já vás v hloubce srdce a v hloubce života zdravím, no jak jinak než touto krásou toho srdce, protože to srdce je skutečná inspirace našich životů a já si moc vážím, že se díváte na toto vysílání nebo budete sledovat uh, posléze později. No víte toto téma bych nevnímal ani jako téma, ale jako velice jako důležitost. Já bych to vnímal dokonce jako výjimečnou cestu. A proč? Takže dokáže dobro existovat bez zla? Tak já bych řekl, že v této době a dále je to víceméně opravdu nutné a skutečně to tak vnímám, že to je velice, velice důležité. A je to i možné, aby tomu tak skutečně bylo, protože skutečně v tom vývoji jsme už ušli e, veliký kus, a teď se takových e, pár měsíců, ne let, Nacházíme v takových třecích deskách, které nějakým způsobem skutečně už jako jaksi do sebe narážejí, a samozřejmě tyto uh, nárazy jsou stále a stále silnější. A řekněme, že to je určitý druh. Uh, energie a vůbec to, co vychází z lidí a to, co prostě vychází z nějakého, řekněme, myšlenkového pochodu a vůbec, co je tady naakumulováno za tu dobu, tak bychom řekli, že to je takový, já bych to řekl, střed toho dobra a zla. Ale já bych se chtěl vrátit ještě k jedné moc důležité věci a to, že skutečně je čas se vydat cestou dobra. Ono to není jenom slovo, ono je to skutečná vibrace a energie a skutečně se jako posunout do hlubších stavů bytí, protože je ten nejvyšší čas. A samozřejmě v jednom videu jsem říkal, že se nacházíme ve velice důležitým věku, to jsem řekl v tom jednom předchozím videu, že to je nejdůležitější věk po Kristu. A skutečně je možné, abychom se nacházeli bez zla. Jelikož ale prostě nějakou dobu sílí tato, řekněme, vibrace, společnost, a společnost, řekněme tak, jak chodíme všichni na záchod a, a ze své potravy, tak samozřejmě vylučuje ta společnost a, do toho prostě energetického pole a tak dále, buď vyspělost nebo nevyspělost té společnosti. A ta společnost, samozřejmě, když je vyspělá, tak se nachází ve vysokých stupních lásky, ve skutečných vibrací lásky. To znamená ve skutečném jako stavu této vibrace a tohoto srdce. A samozřejmě skutečně se každý nachází přesně tam, kde se nachází a samozřejmě vylučuje ze sebe nejenom ty tělesné věci, ale řekněme, že se sebe vylučuje i ty myšlenky i samozřejmě ty jevy, kterého ve své podstatě ve svém životě provází. Ať to jsou třeba různé agrese, nenávisti a různé další ve své podstatě věci, které se můžou v člověku nacházet. A skutečně tak, jak může být v člověku hodně moc dobrá, tak ve své podstatě může být v tom člověku hodně moc ve své podstatě zla, ale zase je potřeba i tomu zlu vesí podstatě pomoct, aby se mohlo stát dobrem. Jo, to je ve v podstatě jako zásadní. Zlo ve v podstatě potřebuje pomoci, aby se mohlo stát dobrem. A to tady vnímám jako jednu zásadní a důležitou věc, aby jsme dali vůbec šanci tomu zlo, zlu, aby se přetransformovalo do nějaké hlubší fáze dobra a lásky. No, a já se vracím na ten začátek, že jsem chtěl říct, že uh, ty třecí desky tady jsou a vysí v podstatě sílej, jsou, řekněme, v plné té aktivitě. Tak zároveň uh, vnímám, a vůbec to bude následující léta, nebude to vůbec jenom uh, nějakých pár měsíců, ale bude to skutečně uh, pár let, že je to nejlepší jako období pro uh, duchovní růst tedy expanzi. Expanzi jako vysí v podstatě skutečně jako opravdu obrody. Obrody se do toho duchovního stavu. Tak toto období je na to nejlepší, nejvýkonnější. A jestliže všichni doteďka uh, obrovsky moc pracovali, tak teď teprve přichází ten čas skutečný jako opravdu pracovat, uh, být tím uh, skutečným, dobrem být tou skutečnou duchovní cestou. Nejenom, že jsem obrovský srandista a kráčím ve vibracích srdce a lásky, a to už jako mnoho let, tak skutečně pro mě ta duchovní cesta je i nějakým způsobem skutečně vážný vývoj. To znamená, ano, můžeme se o tom nějakým způsobem bavit, i Formou zábavy, ale je třeba si říct, že to je skutečně i e, vážná část, protože už uběhlo mnoho času na to, aby jsme se skutečně posunuli. A každá bytost a každý člověk, který přichází ve své podstatě e, na tuhle planetu, tak sem přichází hlavně pro ten vývoj, jo, prostě nepřicházíme sem ani tolik uh, prostě se toulat, ale skutečně se někam posunout. K tomu oblíkáme to tělo a někdy samozřejmě se tam prosadějí víceméně nějaký osobní věci uh, nad uh, vesí ve svým podstatě těma, má, dobrověcma, těma, řekněme, vševěcma, těda, uh, vše teda těda uh, tedy celého uh, jaksi života nás všech. To znamená, že většinou se někdy zaobíráme více jenom tou svou osobnostní jako věcí, ale samozřejmě to je taky důležité, ale pak je potřeba se přesunout do těch vyšších pater, kdy už nejsem jako Podstata jenom jako sebe samotný, ale skutečně má podstata je pro celý ten svět. Ta má energie je ve podstatě skutečnou vibrací uh, pro tu společnost, protože proto tady my jsme, proto my se tady propojíme. Takže já bych chtěl říct jednu důležitou věc, že skutečně může přijít, a je to hodně o nás všech že může přijít skutečně ten věk toho dobra a já bych to spíš uh, nazvali nějaký určitý jako neduality v tom smyslu, že už uh, jak si nebudeme potřebovat uh, v tom vývoji, uh, řekněme, tu temnou stránku. Jo, pro spoustu lidí je tohle zatím uh, nemožný vůbec vlastně uchopit, ale prostě lidstvo a duše se vyvíjí. Duše se vyvíjí, lidstvo se vyvíjí, protože to lidstvo je ve svý podstatě na základě, ve podstatě duše v podstatě duševních, ve v podstatě stavu duše a ducha a to lidstvo, řekněme, ten lidská bytost, řekněme, je to, co my oblíkáme ve podstatě jako to tělo, takže rosteme ve v podstatě na všech těch jako úrovních a důležitá je samozřejmě teď ta zkušenost lidská, samozřejmě tím se to otiskuje ve v podstatě i do té duše, ale o co tady jde, že jde skutečně o to, aby zavládla, řekněme, po tisíci letech, skutečně jako kdyby ta uh, neduální, řekněme, část tedy. To, to skutečný pochopení, že uh, jak si v tom procesu našich životů uh, ať přicházíme či odcházíme a vracíme se, již, jak si nepotřebujeme k tomu vývoji vlastně to zlo. To zlo, řekněme, je na základě uh, tady našich jako životů. To je tady potřeba vesí podstatě říct, ono se děje díky nám. jo. A když vesí podstatě, jak si uh, my budeme natolik uh, vesí podstatě už uh, vyvinutý, proto je tak důležitý ten uh, čas pro ten duchovní vývoj a je právě teď ten nejdůležitější. A hm, jestli jste na cestě, tak je důležitý teď na tom co nejvíce prostě zapracovat, a ne ani pro blaho sebe, ale samozřejmě pro blaho té společnosti. Vůbec pro blaho jako, jako prostě celého světa, každý duše. Řekněme, že to je, je potřeba říct, že duchovní. Práce je vlastně, řekněme, taková veřejně prospěšná práce. Jo, Když to teda mám pojmenovat nějakými slovy práce, já bych řekl, že skutečně veřejně prospěšná, byť ve sý podstatě pro spoustu lidí uh, si řeknou, že uh, to je vlastně jenom nějaký blábol, ale skutečně uh, ten, kdo kráčí uh, v té duchovní cestě, v tom poznání tedy a, a vkráčí v tom uh, božství Bohu, uh, v srdci tedy a vychází z něj a vychází z ní, ať je to kdokoliv ve své podstatě, kdo kráčí v tom těle, ve svý podstatě láska a ta láska vybruje vysokou ve svý podstatě rychlostí a skrze to srdce ve svý podstatě se vylejvá sem uh, do toho prostoru a všude ve své podstatě, protože to je vysokofrekvenční ve podstatě vibrace, tak ta bytost, ten člověk ve své podstatě vykonává veřejně prospěšnou práci. Takže je potřeba vnímat lidi, který kráčí skutečně duchovní cestou, jako důležitou součást našich jako životů, protože taky dávají nějakou oběť e, na té cestě a je potřeba vlastně vnímat, e, že to je určitý druh e, prospěšné e, práce pro tu společnost. Jo? a proto říkám, že je důležitý tu cestu duchovní brát v určitý fázi taky vážně, jo, prostě pojďme se pobavit, ale samozřejmě určitá vážnost to vyžaduje, protože všichni tady nějakým způsobem jsme, svět se nachází, v čem se nachází, a samozřejmě řekněme, že všichni jsme tou důležitou součástí těch příběhů a nacházíme se tady právě všichni proto, aby jsme ten svět a každého z nás ve v podstatě jaksi uzdravili. Takže ta otázka je skutečně na místě, ta otázka je skutečně tou pravou cestou v tom smyslu, že to zlo se tady nachází díky každému z nás. A je čas skutečně se jaksi vybračně, o to nejde ve své podstatě udělat nějakou uh, cestou, uh, že přesypeme brambory z jedné, z uh, řekněme, hromady na druhou, ale ve své podstatě je to o tom vývinu. Je potřeba si uvědomit vážnost každý lidské bytosti, je potřeba si uvědomit vážnost každý lidský cesty a je potřeba si uvědomit vážnost vlastně svýho vlastního vývoje a co já do toho prostoru skutečně vysílám, co já do toho prostoru dávám, co já do toho prostoru vydávám. A nemyslet tedy hlavně jenom na sebe, protože když budeme myslet jenom na sebe, to dobro nebude moc nějakým způsobem se tady víc rozšířit, protože většinou, když myslíme jenom na sebe, tak tam je i kus nějaký vesí své podstatě sobeckosti, takže je potřeba skutečně se jaksi otevřít i tomu světu, otevřít se lidem, i když je to náročný. A uh, samozřejmě nemusíte se se rozdat ve všech směrech, ale vůbec uh, vaše práce, váš duchovní ve svý podstatě rozvoj bude fungovat i, řekněme, i kdybyste ve svý podstatě nepodali uh, nikomu rohlík, protože třeba nemůžete, ale máte nádherný úsměv. Uh, Máte v podstatě vyzařující dobro v sobě, tak to už je to, co v podstatě rozdává. Každý člověk dosáhnul v, v těchto dobách, v těchto chvílích prostě přesně toho, čeho dosáhnul. Někdo třeba dosáhnul víc té hmoty a může se dělit víc v té hmotě. Někdo dosáhnul třeba víc e, duchovna, a může se dělit ve své podstatě víc e, v tom duchovnu. To znamená, může se hezky ta energie v tomhle propojovat a může být ve v podstatě velice prospěšná na obou stranách. Musím, musíme uvědomit jednu důležitou věc: že v tuto chvíli rozvoj každého člověka vašeho souseda, vaší sousedky, a vysípodice vlastně, vaš, vašich přátel je velice důležitý. Jo? A přesně každý tam dosáhnul v této době něčeho. A tenhle člověk potřebuje tohle, tak si to nějakým způsobem. Vyměníme, protože někdy ta hmota, tam se někdy taky rodí, ne někdy, ale ve většině případech, tam se taky rodí ve své podstatě to zlo, protože e, ta chamtivost a e, mít zase jenom ve své podstatě pro sebe pak lidi vede, že se neumí dělit. A většinou je to hlavně v té hmotě, protože ta hmota, e, pokud s ní neumíme zacházet, tak z těch lidí ve své podstatě dělá ty, e, řekněme, lakomce a samozřejmě myslící jen na svůj ve svý podstatě osobní prospěch. A někdo zase dosáhnul už té hmoty a zároveň se o ní taky dělí dobrosrdečně a samozřejmě přispívá ve svý podstatě veřejně a prospěšně ve podstatě třeba na rozvoj nejenom duchovní, ale třeba vůbec lidský a sociální a tak dále a tak dále. Takže tam je skutečně více jako těch rozměrů. Ale chci říct jednu důležitou věc, že to dobro a já v té vibraci a teď se tak na vás krásně usmívám, ve v podstatě užiju. Už ono v určitý úrovni, řekněme v určitým stupňu vibrace, se to dobro už dávno ve podstatě jaksi nachází. Nachází se tam ta nedualita, nachází se tam ten svět bez toho zla. Ale jak si je potřeba říci, že on se musí ještě taky zhamotnit. A čím víc těch lidí bude vibrovat v té důležité frekvenci lásky a srdce, tak tím víc, jak si řekněme, bude nabírat vlastně nejenom ten energetický kmitočet, ale ve v podstatě ono se to bude schopný přeformátovat i ve podstatě do té hmotné úrovně. Jo. O to ve v podstatě tady jde, aby vlastně duše skrze vlastně to tělo a samotné tělo vlastně dosáhlo, řekněme, vyrovnávací ve své podstatě energie, aby lidstvo skutečně se dál mohlo ve své podstatě vyvíjet vlastně hlavně v tom duševno-duchovním stavu, tak je pro lidstvo důležitý, aby jaksi zavládnul uh, takový jaksi ráj, teda neduhálního světa, aby vlastně to lidstvo už uh, zavřelo naprosto hermeticky bránu, řekněme, otěží a veškerého vesí podstatě zlá a skutečně se už vydala jenom tou čistou vibrací lásky. Jo? A já už o tom mluvím opravdu dlouho, když se podíváte historicky naspět xxx let, tak mluvím o té lásce a samozřejmě O tomhle období, nedoslovně, že to bude právě třeba Rusko a Ukrajina, ale de facto bylo řečeno, jestli bude překročen stupeň. V podstatě válek, což je v podstatě přesně tady ten, tak se skutečně lidstvo dostává na, na skutečnou vesí podstatě hranu. protože těch válek toho míru tady nebylo vůbec dosaženo, a ve svý podstatě se to zase překlápí do určitých stupňů, kdy, kdy ty války vesí podstatě nabírají jak si toho kmitočtu. A je to právě zase to tření těch desek, toho dobra a zla a Teď jak si záleží i skutečně na každém z vás, čím se taky zabýváte v tom životě. Jo? Není, není to jenom o tom skutečně oblaho mí, ale skutečně oblaho té společnosti. Jo? Není to jenom o tom o nás, aby my dva třeba jsme se měli dobře, ale by skutečně, a není to ani o tom dobře, jo, je to spíš o tom, jako, aby ten život byl ve v podstatě pro tu společnost nějakým způsobem taky jako prospěšný. Pracovat ve v podstatě na sobě v tom vývoji e, toho duchovná a samozřejmě i v tom běžném životě. Není to někdy lehký, protože se potkáváme v těch životech s různýma úrovněma lidí a samozřejmě tělo má taky svý nějaký, řekněme, limity a tak dále, jsme někdy unavený a tak dále, tak je potřeba samozřejmě, pokud děláme i náročnou práci nebo cokoliv hodně pomáháme, skutečně to vybalancovávat ve své podstatě tou harmonii, tím odpočinkem jít do přírody, protože to tělo pak zase buď může ve podstatě velice rychle jako padnout a je potřeba mu zase ten kmitočet ve své podstatě dorovnat, aby mělo ve svým podstatě tu silnou vibraci, protože to tělo je tady velice důležitý. Oni, ono to každý tělo tady plní velice důležitý úkol, proto jsme ho jako ty světelné bytosti duše oblíkli, zahalili jsme se takhle prostě do něj a je důležitý, aby jsme ho dokonce konce svýho života skutečně jako využívali ve svým podstatě nebo používali skutečně naplno a aby Náš uh, úkol a naše cesta byla sk skrze toto tělo ve své podstatě naplněna. Takže tento věk je vysoce a výjimečně uh, transformační. A skutečně záleží uh, na každý myšlence, uh, kterou uh, já to vždycky popíšu, vždycky v tom smyslu, kterou vylučujete z toho těla, jo? protože ve v podstatě je, je to velice důležitý, prostě co, co skutečně vynášíme uh, na ten povrch toho světa, na toho, do toho energetického pole. Ale zároveň taky chci říct jednu důležitou věc, že uh, je ta doba, kdy dochází, a to se neděje ani ve své podstatě uh, kvůli nám, alebo uh, jak si, že si to zasloužíme, ale je, nebo zasloužíme, ale je důležitý, aby skutečně k tomu nějakým způsobem došlo, tak tak to, co máme ve podstatě vevnitř, jako, tak se mnohem rychlejš bude transformovat a, a translejtovat do toho světa, to znamená, může se tedy vylévat i na druhou stránku mnohem víc e, té zloby a bolesti, aby se zase nějakou e, formou se to naprosto z nás jako vyloučilo, protože teď je opravdu ten třes, jo, teď je opravdu, jestli, jestli kdy jindy než teď, protože se to tam jako kumuluje úplně opravdu hodně. Takže to se děje, aby tam v podstatě zavládnul naprostej uh, klid, harmonie a čistota. A o to tady jde, aby ta, jak si ta vnitřní uh, stránka, ten vnitřní svět, vnitřní člověk byl skutečně uzdraven, aby vyzářovala ve svým podstatě do prostoru čistý světlo. Takže je to i doba, kdy skutečně jak si nemůžeme schovávat už ty vnitřní věci, nemůžeme být v tom nedobrým, protože vlastně nás to jako dožene. Jo? Ono to můžeme nějakým způsobem dávat jaksi dolu, ale jak si řekněme z boží vůle, to bude vytahováno na povrch. Takže ono se nic jako nebude moc schovat. A je to velice dobře, protože si to máme uvědomit. A to je jako když sníte skutečně něco špatného, vyzvracíte to, tak to taky v sobě, jako v tom žaludku, v tom těle nedržíte. A prostě my ten negativismus a, a nejenom je to vývoj i té duše záleží, co si i ta duše přináší, tam je víc těch věcí, co jsme nazbírali v tom životě, tak se skutečně má vyloučit ven i teda formou, řekněme, jako náročnějšího charakteru, že už to jako neustojím a pustím to, ale zároveň teda ono se to zobrazí jako třeba i v tom jako světě, ale zároveň prostě se to vyčistí tady, protože musíme si říct, že jako lidstvo a jako vývojově, jako duše, řekněme, musíme dosáhnout nultýho bodu, jako kdyby zla. Jo, tomu říkám nultý bod. To znamená, prostě opravdu to musí skončit vlastně vyrovnaně a nebo vyrovnaně. Prostě nebude tam ani zrnko toho zla, aby jsme skutečně mohli e, přestoupit do toho nového věku, do té skutečné vibrace, jako těch životů. Takže já se na to období velice těším. E, je dost velká šance vůbec v této době že se toho můžeme nějakým způsobem jako fyzicky dožít, duševně určitě, protože buď se vydáme na ty cesty jako znovu, anebo budeme na to moc sklížet z jiný vlastně úrovně. Ale chtěl bych říct jednu věc, že opravdu ten věk v tomhle tom je nejvíc transformační a vnímám to, že to je velice důležitý, proto zároveň jsem to nazval, že jestli dobro dokáže ve své podstatě uh, žít bez toho jako zla nebo nějak, nějakým způsobem v tomhle smyslu. A ano, dokáže a je to o každém z nás, je to o každém jedinci, je to o tobě, je to o mně, je to o každý lidský bytosti, protože čím míň, a řekněme, ne míň, ale až tam nebude prostě v nás ani to zrnko, a my všichni víme, co nás svazuje, o co se dokážeme dělit, o co se nedokážeme dělit, víme všechny ve své podstatě ty svý neduhy uvnitř sebe, tak právě když je víme, tak na nich můžeme o to intenzivněji pracovat, aby prostě tam nebyly. Jo, je to, řekněme, velice zodpovědná práce na každým z nás, protože uh, to je jedno, že ten druhý člověk to jako nevidí, ale to je právě to, že to pak nemá smysl, protože to se nikdo z nás ve v podstatě jako neposune. Jo? Ani, ani, my se nepřesuneme do toho formátu toho dobra, jak si do toho skutečného ve podstatě ráje. Takže ne, proč je to tak důležitý, ta práce na sobě, abych skutečně byl hlavně transparentní sám před sebou, protože před ostatníma ve podstatě můžu ukryt sledat, co s před Bohem ne a před duchovním světem ne a tam přesně čtu v těch vlastně vláknech energií, kolik opravdu je té skutečné práce na každým z nás a jak je velice důležitá. Proto bych nazval toto období takovým, řekněme, intenzivním hořením, skutečně intenzivní prací jako na sobě a že to je teprve počátek, řekněme, opravdu vstupu e, do nějakých duchovních stavů nebo vůbec počátek vůbec nějakých duchovních cest. Doteďka to bylo, e, já to řeknu tak srandovně, jako lážo, plážo, ale teď skutečně začíná ta, ta ten důležitý proces, ta, ta, důležitá cesta. A samozřejmě tím, jak vůbec, a to je to zlo, o čem se bavíme, tady bylo období vlastně dva roky té nemoci, potom ve v podstatě posléze ve v podstatě přišla válka, spoustu lidí vlastně trpí vlastně hmotně, jiní se, jiní se mají ve v podstatě zase dobře a tak dále a tak dále. A samozřejmě to zlo, jaksi, který, který tady ve v podstatě je, přesně ví, kam ve svý podstatě sahat, protože se vytváří vlastně, jak si i ta sociální nerovnost, vytváří se různé další nerovnosti, které tady jsou. A to samozřejmě v těch lidech znovu pobouzí ve podstatě, ten se má tak, ten se má tak, ten se má tak. A ve podstatě se odbíhá zase od té skutečný duchovní vesí v podstatě jako cesty. Proto jako tohle v období je hodně náročný, proto je tak důležitý si dávat pozor na ty myšlenky, protože Samozřejmě to zlo, budeme ho pojmenovávat tak, ví přesně, kde vás dostat, na jakou myšlenku se posadit, na jakou emoci, to, jak se máte chovat, prostě, protože zobrazí ve své podstatě něco ve vás, s čím vy ve své podstatě nesouhlasíte. A, a vemte si sami, kolik lidí se dneska nebaví skrz jen tu nemoc nebo skrz tu válku, protože každý to nějak vidí a zase tam vládne. Ve v podstatě e, to zlo, jo. je potřeba skutečně se jako vylaďovat, hlavně vnitřně. E, ani se tolik není potřeba vyhraňovat jako názorově, ale věřím tomu, že je potřeba spíše jako nacházet e, nějakou skutečně jako souzení a spíš jako. Spíše Rozpojovat se, jo, protože čím více ve své podstatě budeme rozpojovat i v těchto těch, řekněme, základních věcech, e, tak přesně to zlo jenom bude nabírat obrátky. Ono jak si, řekněme, v této době nabírá ty obrátky. Ono je víc slyšet a už je slyšet ve své podstatě jako delší dobu a ono se zdá, že to dobro je jaksi upozaděný, že, že je ve své podstatě takový, že ho o něm nevíme, že uh, ho neslyšíme, nevidíme a přesto to dobro žije v každém lidském příběhu a přesto to dobro žije v každé lidské bytosti a v celé planetě, v celé přírodě. Jo, Takže je potřeba uh, taky vysí podstatě uh, tu pozornost uh, dávat tomu dobru, a samozřejmě nenechat se ve podstatě tím zlem, to je jak když uh, hodíte rybce takovej ten, uh, ten hák, uh, uh, když rybaří někdo a ono se na to napíchne takto zlohezky, tak jako umí jako seknout a, a vyvolat ve vás ve podstatě ty věci a tím ve podstatě se nají. A on je to teď skutečně velký, řekněme, uh, zhluk, Obrovský, gigantický energie, který se vysí v podstatě nachází v tom prostoru a sílí. Jo, ale samozřejmě je to věk e, toho lámání chleba, je to věk skutečně si uvědomění, uvědomit si a uvědomění si toho, e, proč tady jsme, co je pro naší společnost důležitý a kam se chceme ve své podstatě posunout. Já každopádně věřím uh, ve svět, který je plný dobra, lásky a štěstí a věřím tomu, že ani ne nevěřím, uh, že to je jenom nějaká myšlenka. Uh, totiž uh, ona je to pravda, jenom my to musíme ve podstatě dovolit. My už ani nemůžeme chtít, aby to byla jenom myšlenka, ale aby se to skutečně ve své podstatě stalo, aby to byla skutečná skutečnost, aby to nežilo jen už v našich myšlenkách, aby to nežilo jen v našich srdcích a duší, ale aby to skutečně se přetransformovalo do toho reálního hmotného světa. Proto tady jsme, uh, proto jsem i tady já, proto je tady každý z vás, a pro mě nic jiného než láska, a není důležitá, protože ta láska je tou skutečnou vibrací. A toto video je i takový poselství toho si uvědomit, jak právě ty a každý z nás je důležitý proto, aby ve své podstatě to zlo jaksi vymizelo z toho světa, a jak si, protože tím se přetransformuje naprosto všechno a o tom ani nechci mluvit, protože to je, řekněme, svět, který ve své podstatě nejde popsat téměř slovy, ale ve své podstatě, až se v něm budeme nacházet, tak se v něm všichni poznáme a pochopíme, proč bylo tak důležitý na sobě intenzivně ve v podstatě pracovat a vyvíjet se. Takže je to nejintenzivnější období, je to nejdůležitější období a ať se zdá, že zlo sílí, tak věřte, že to dobro je tady a že se nachází v každém z nás a že je třeba, aby jsme vysílali tím naším skutečným jádrem, tou naší skutečnou duchovní prací, tím skutečným vlastně životem, to každodenní cestou, to dobro, aby ve své podstatě se hezky rozpínalo a naprosto láskyplně celý to zlo ve své podstatě uzdravilo do dobra. No, zlo není nic jiného než neláska. Zlo ve podstatě je ve své podstatě nepochopení našich příběhů. Zlo je ve své podstatě nepráce a nekultivovanost ve své podstatě lásky, protože společnost, která vyzařuje vysoký stupeň lásky, je skutečně vyzrálá společnost a tyto hodnoty až naprosto zavládnou v tomto světě, věřte, že si ho neumíme ani představit, jak nám bude krásně. Takže abych to nějakým způsobem schrnul, je skutečně možný a tak reálný, že zlo ke svému vývoji nepotřebujeme. Je to o každém z nás. Je to tak důležitý, že dobro je nám tak blízko a zároveň to dobro se nacháží, nachází v každém z nás a je tak důležitý, aby se v každém z nás zobrazovalo a že to nepotřebné, co tam máme, aby se skutečně naprosto vyzvracelo ven, aby skutečně... Tam nic nezůstalo, protože v rámci toho duchovního vývoje nemůžeme být vpuštěni dál, dokud nebude ve své podstatě vše vyčištěno a vše nějakým způsobem uzdraveno. Proto je důležitá ta sounáležitost té společnosti, ta. ta ta kontinuita té společnosti, hloubka té společnosti, protože nemůžeme vysídlit e, ve své podstatě téměř jako nikoho. Jo? Zlo vždycky taky potřebuje uzdravit, a zlo potřebuje vždycky taky lásku. E, je to náročná cesta, a, ale je velice důležitá. E, proto vnímám, že nic důležitějšího teď není než práce na sobě, hospodařit uvnitř sebe dobře, s láskou, stávat se tím stožárem světla a být tou nejzářivější bytostí, když někdy kolem nás jsou velké stíny a když někdy vkročíme do toho života, vyjdeme z našich domovů a je tam někdy více temnoty než světla, tak přesto tu temnotu prozářit Dát tělu, pokud jsme unavení, aby se mohlo zrefreshovat, aby se mohlo zharmonizovat, aby o to víc mohlo přijímat ty hluboké lásky, aby skutečně to tělo plnilo ten úkol. A pro který jsme se každý z nás rozhodli. Nejenom, že je důležité, aby každý vesí svý podstatě jenom naplnil plán, až naplní ten plán, tak ve svý podstatě potom vesí podstatě se otevírá ve veřejnou bytost, otevírá se ve podstatě ve veřejně prospěšnou bytost, otevírá se vesí svý podstatě ve veřejně duševní bytost a duchovní bytost, která je ve podstatě prospěšná cemlímu lidstvu chtěl bych i říct si lidi, kteří se třeba budou dívat na to video, že duchovní práce je opravdu důležitá, že ten osobní rozvoj je velice důležitý, protože skutečně může každýho z nás a lidstvo posunout do skutečně jiný úrovně bytí a proto jsme sem všichni přišli. Takže věřte, že dobro skutečně může existovat naprosto bez zla. A že to zlo vůbec ke svému vývoji nepotřebujeme. Já si moc vážím za to, že jste se dívali. Přeju všem krásnou cestu životem mnoho lásky, vyzařujte ze svého srdce. Protože ta láska je tou skutečnou vibrací a štěstí. A věřím, že když budeme přát štěstí všem ostatním, a že společnost se tak krásně může stát tím přechodem do toho nového a nádherného světa, který bude tou společností bez zla. Je nejvyšší čas pro to vykročit, je nejvyšší čas to udělat, protože ty kroky už jsou k tomu udělány. My už v té cestě jsme. Teď je důležitý pokračovat, aby se tak stalo. Udělali jsme všichni obrovské množství kroků, a je třeba se nevzdat a skutečně vstoupit do vibrací dobra, do vibrací lásky, do vibrací nového světa, nové země, kde celá ta společnost krásně pokvete a nebude potřeba žádné bolestě, žádného utrpení, protože to skutečně už dnes beru jako přežitek, není vůbec potřeba a to je důležité, aby to zavládlo. Buďme vybrací světla, buďme vibrací lásky a věřte, že každý máme svůj úkol, věřte, že každý máme svou cestu a že každý to dobro a lásku máme v sobě. Moc se na vás těším, ať se vidíme kdekoliv a děkuju. Mějte se hezky. Ahoj.